rozkoukej se, ruce u hlavy. Kolenko, úder koupit, ale jednoduše. Zase úderko, jedno přijde. Úderko, pak ty kolena zamíká. Kolena, až to zkrátí. Úderko. Jednoduše, Michal. Aroha, na co čekáš? Už tam pružila, už tam do klinče, jak se tam měla být. Už čapni, čapni ho tam do klinče. Tak ještě. Vypadni z toho rohu. Ještě. Vítězem pátého zápasu se stává SG-FN5 Bilek!